Vítám vás a zdravím vás u dalšího výkladu karet na mém kanálu a pojďme se podívat na úmysly, záměry, motivy, možná i city osoby, na kterou právě teď a tady myslíš. A samozřejmě výklad nemůže a nebude rezonovat s každým z vás. Tak jdeme na to. První karta, definitivní konec. Stojím si za tím, co jsem řekl. Je konec. Hra na čekanou. Tvářím se nedostupně, abys mě chtěla ještě víc. Nedokončená symfonie. Náš vztah vyšuměl do ztracena. Ještě se k tobě ale budu vracet. Femme fatale, jsi má osudová žena. Už nechci žádnou jinou. Zžíravá žárlivost. Žárlím na každého, kdo se objeví ve tvé blízkosti a nesnesu to. Miluju tě. Jsem do tebe opravdu zamilovaný. Dobře. Tak já se ještě rozhodím tarot. Trojka poháru, tady milostný trůhelník, devítka mečů, sedmička mečů, mák, eso mečů a devítka poháru. No, to bude zajímavé tady tohle. Já to řeknu takhle. I když my tady máme kartu jakoby, nebo karty rozhozené na tvé, na tvou osobu, já to vnímám takhle. Já vnímám, že ty toho člověka opravdu upřímně miluješ. Že to k němu, k této osobě opravdu jako cítíš. A to je možná jakoby celý problém nebo zakopaný pes. Protože někdy se stává to, že když člověk, někdy to tak jako funguje ve vztazích, v párech, že když ten druhý člověk zjistí, že toho člověka miluješ strašně hodně, tak paradoxně ten člověk se k tobě chová někdy úplně hrůzostrašně. A já cítím, že někdo tady tvou lásku velmi, velmi využívá nebo zneužívá. Proč? Protože ten člověk zjistil, nebo cítí, nebo ví, nebo se domnívá, že tvoje láska pro toho člověka je fakt velká, silná, intenzivní. A já to řeknu ještě i jinak. Bohužel ty nejsi tady v tomhle případě ta osudová žena. Já totiž cítím jednu věc, že ten člověk, na kterého myslíš a koho tady ty tak jakoby miluješ nebo máš pro tohohle člověka city, tak v životě tohohle člověka existuje femme fatale. Ale ty to nejsi. A já cítím, že femme fatale v životě tohohle člověka, a samozřejmě pánové si převedu, tak je tam
tato osoba opravdu velmi silně figuruje, protože tady ta tvá osoba pro tohohle člověka udělala jakoby úplně cokoliv, ale ty vztahy jsou tady velmi prostě komplikované. Velmi komplikované, velmi, velmi až toxické. Jo, protože to je žena nebo osoba v životě tvé osoby, a která se trošku víc zarila pod kůži tvé osoby a kterou ten člověk bude prostě možná honit nebo pronásledovat, jak jen to prostě půjde. Jak jen to prostě půjde. A ty ses připletl tomuhle člověku do cesty. A já to řeknu takhle, tenhle člověk upřímně nemiluje tuhle osudovou ženu nebo tohohle osudového partnera. Jak jsem říkala, je to takové, že ty nejsi tím osudovým partnerem nebo tou osudovou prostě partnerkou v životě té tvé osoby. Ale vlastně ty toho člověka upřímně nějak opravdu jako miluješ. Ale ten člověk tuto osudovou ženu, osudového muže ve skutečnosti nemiluje, ale je touhle osobou neskutečně jakoby posedlý až obsesivní a nechce. A ono to až připomíná určitou jako toxicitu, neschopnost jakoby uvědomit si nějaké věci, uvědomit si nějaké své chyby, protože ono jde cítit, že femme fatale vlastně tohohle člověka nechce. I ta žena femme fatale nebo ten osudový chlap si to vlastně nějak jako uvědomil a nemá nějak v plánu udržovat ten vztah, jenomže tvá osoba této osobě nechce dát pokoj. Nechce nějakým způsobem nechat tuto osobu žít, protože tady ten příběh opravdu jako skončil. Jo? Bohužel v tomhle výkladu ty hraješ takovou nějakou druhou roli. Jo? Protože tato osudová žena nebo tento osudový muž nechce nic mít společného s tvou osobou, ale tvá osoba nechce dát pokoj. Nechce dát pokoj této osobě. Udělala by cokoliv, jen aby tato osudová žena nebo tento osudový muž nebyl šťastný. A tak ten člověk opravdu zkouší všelico. Opravdu všelico. Ale ta osoba, ta žena, třeba femme fatale, nebo ten muž, se stojí za tím. Protože ta žena nebo ten muž prokoukl toho člověka. A vlastně vidí víc než lásku nebo prostě starý časy. Vidí už jen toxicitu. Vidí, že ten člověk se absolutně nezměnil. Že se jede prostě pořád to své. A že vlastně tady ta osoba, kterou tvá osoba nahání a nechce dát pokoj, tak si velmi uvědomuje, že s tímhle člověkem prostě nechce mít nic společného a že ten člověk je prostě nevyspělý, nevyzrálý a prostě dokáže třeba i ublížit, jen aby tahle osoba nebyla prostě šťastná a spokojená. A do celého toho příběhu se mohla zamotat ty, nebo mohl zamotat ty, protože ten člověk nějakým způsobem tě chytl, nějakým způsobem tě zaujmul a ty ses prostě tady zamiloval nebo zamilovala. A ten člověk cítí z tebe, že jsi zamilovaný nebo že ty city tady pro toho člověka máš. A o to víc si tě ten člověk méně váží. O to víc a ten člověk se může chovat k tobě strašně špatně, protože se neváží vůbec tvé lásky. Protože ten člověk sobě nemá cit. Ten člověk se dokáže napojit jako pijavice. Jo, a nedokáže ocenit lidi, věci, místa. A ještě nechce k tomu ještě jakoby dozrat, ani vyspět. Protože to, co ten člověk předvádí, není láska, ale je to prostě obsese. Ten člověk vlastně přináší jen toxicitu, nevyspělost, kterou tato žena taky, nebo tenhle muž taky viděl v této osobě kdysi dávno. Někoho šarmantního,
někoho okouzlujícího, ale čím víc tahle osoba poznávala tvou osobu, tak vlastně zjistila, že s ní nechce mít nic společného. Že ten člověk spíš jenom zatěžuje, ubližuje, nedává to růstové, to pozitivní, to hezké. Jo, takže tady tato žena nebo tento muž, tvá osoba chce jenom tuto osobu. Tebe ta tvá osoba opravdu jako využívá, protože cítí, že ty tam tu lásku upřímnou nebo ten cit upřímný prostě máš. Ale vlastně ty tu tvou osobu vůbec nezajímáš. Ten člověk na tebe prostě vůbec nemyslí. Je mu jedno, jak ti je. Je mu jedno, co děláš. Je mu jedno, jak se cítíš, co prožíváš. Je mu to úplně jedno. On má v mysli jenom tuto osobu. Ta osoba se chce od něho kompletně vzdálit. Chce si začít znovu, chce být šťastná, ale bez něj. Bez této osoby. Protože ta osoba už dávno prokoukla, že ten člověk v sobě nemá nic dobrého. Jo, nic dobrého. Takže já cítím prostě tady tuhle osobu v tom milostném trojúhelníku. Jakoby nech mě být, dej mi už pokoj. Jo, já tě prostě nechci. Já prostě s tebou nechci být, nikdy se k tobě nevrátím, nikdy ti nedám prostě šance. A ta osoba si prostě nedá pokoj. Nechce to pochopit. A co dělá tato osoba vůči tobě, je, že vlastně to už jsme si říkali, ta osoba ví, že ty v toho člověka prostě věříš. Ta osoba cítí, že jsi zamilovaný, zamilovaná. Ta osoba cítí, že ty ho chceš, nebo že by si ho přála. A co dělá ten člověk? Ten člověk dělá s tebou tohle hra na čekanou. Jo, čím víc nedostupný pro tebe jsem, tím víc ty mě budeš chtít, protože vytvářím mystérii, kterou ty můžeš opravdu tak milovat. A můžeš mít v této mystérii 1001 důvodů, ale nemáš třeba žádný důkaz, jo? A tudíž já tě držím na určitém místě. A pak se ukážu ve tvém životě. A tato symfonie mezi náma může prostě pokračovat. Ale vlastně ten člověk tě ve skutečnosti nechce. Ten člověk prostě má v hlavě úplně někoho jiného, ale ten člověk nechce jeho. A ten člověk pochopil a ví, proč toho člověka nechce. Takže může tam být pěkná tvář, může tam být kouzlo, ale to kouzlo a tady tohle, jo, co dělá tohohle člověka jakoby atraktivním v jakémkoliv smyslu nebo formě, je úplně na nic, protože ten člověk opravdu v sobě nemá to, co ty si myslíš, že má. A zjistila to i tato osoba. Nic by tuto osobu nedonutilo. Nic. Protože pro tuto osobu, ta tvá osoba ztratila jakýkoliv šarm. A ne proto, že by třeba ta osoba přestala být okouzlující, ale protože ví, jak se ten člověk chová, jak toxický může být. Jak nevyspělý ten člověk může být, jak umí prostě ze života udělat peklo. A teď si tady ty, okouzlená tímhle člověkem. A ta osoba jednou byla také. Ta osoba byla jednou také. A teď na tom člověku nezhledává vůbec nic. Ta osoba by o tomhle člověku mohla říct prostě odpad. Je to odpad. Ten člověk se neumí chovat, nemá v sobě nic dobrého. A pak si tady ty, která taky padla do této nějaké úrovně. A ten člověk to jakoby umí. Umí vytvořit určitou obsesi. Umí vytvořit určitou mystérii. Umí vytvořit cosi, co přitáhne. Ale čím víc ho budeš opravdu poznávat, toho člověka, tím víc si uvědomí, že jak ubližující ten vztah může být. A vlastně
Nevěř tomu, že ten člověk má to, co ty hledáš, protože nemá. Nemá, nemá, nemá. A jen se tím vlastně i ublížíš, takže nečekej. Pokud si s tebou ten člověk hraje, je nedostupný, pak se ukáže, nedokáže o sobě mluvit, nedokáže o sobě komunikovat a ty vlastně ani nevíš, co se tomu člověku děje v hlavě, ale pak se znova napojí a ty prostě seš potom úplně šťastná, že tam je. Věř mi, utíkej ty, dokud můžeš. Utíkej ty, dokud můžeš. Protože ono to zůstane jenom u slovíček, u namotávání, kdy ten člověk ti prostě zblbne hlavu, ty mu prostě uvěříš. Zamiluješ se ještě víc, ale nakonec ty budeš ta, která bude stále čekat. Čekám, až se ozveš, čekám, až uděláš krok, čekám, až začneš mluvit, čekám, až začneš sdílet, ale nedočkáš se. Protože ten člověk je tak dedikovaný nedat pokoj té osobě, která ho už absolutně nechce. A ten člověk je připravený opravdu zasahovat. I v případě, pokud ta osoba si tady začne nějaký vztah, tak je ochotna tahat ty nitky, aby ty vztahy tady prostě rozbíjela. A ty budeš někde v celém tomhle scénáři a příběhu čekat na někoho, kým si myslíš, že tenhle člověk je a že má to, co potřebuješ, aniž bys třeba věděla, že tohle jakoby dělá. Tohle dělá proč? Protože většinou času se zabývá životem, který mu už dávno nepatří, někým, kdo ho už vůbec nechce. Takže ne, není takový chudáček ten člověk. Ne, není takový, neprožil trauma. Ten člověk způsobuje trauma. Ono to tak může jakoby vypadat. Ten člověk má nějaký trauma ze vztahu v minulosti. Je to chudák, musím být tolerantní. Protože ty asi taky pravděpodobně víš, co trauma třeba je. Ale tady je velký rozdíl být s někým, s kým sdílíme třeba určité zkušenosti nebo trauma. Ale taky je velký rozdíl, pokud budu já s někým, kdo trauma vlastně způsobil. A ještě míní v tom i ten člověk jakoby pokračovat. Takže buď opatrný, ať jsi muž nebo žena. Komu věříš, komu důvěřuješ? Nenech se ošálit líbivým zevnějškem, mystickou prostě energií, magnetismem. Ale napoj se na svoji intuici. Ta by ti měla napovědět, jestli ten člověk stojí za to, nebo měl bys zacítit, že ten člověk prostě dobrý není. A city ti můžou zaslepit oči, srdce, právě i tu intuici, protože to budeš chtít jako na schvál ignorovat. A budeš to chtít prostě zkusit za každou cenu. Protože se můžeš cítit osamělý, prázdný, izolovaný. A za ten pocit to jakoby stojí. Ale ve finále, jo, ty budeš ta, která potom bude plakat. Nebo který bude trpět. Protože ten člověk to umí. Ale ty se musíš prostě rozhodnout. Jo, někdy prostě musí jít city opravdu stranou. Jo, jak se říká. Jo, někdy prostě samota prázdnota nedovolila by tě hodila do špatný náruče. Jo, já si myslím, že jsi z toho prožil jakoby dost a už stačilo. Už stačilo, aby ti někdo dělal prostě peklo ze života. Už stačilo, aby někdo prostě přidával nějaký trhliny, nějaký rány. Jo, pokud to ten člověk nemyslí upřímně, ať není ve tvém životě. Jo, ale tady prostě ty nějaký signály dostáváš. Všimej se těch signálů. Jo, všimej se těch signálů. Jo, že vlastně pořád na toho člověka prostě čekáš. Jo, takže zkus si do toho scénáře o této osobě třeba uvědomit, co když on nemá trauma, ale co když je ten, který trauma způsobuje. Protože pokud by si byla pro něj ty ta správná, tak žádné čekání být nemusí. Jsi šťastná, věci se hýbou, ale ty tady pořád opravdu jenom čekáš. A čekáš dle jeho scénáře, nebo jejího scénáře. Ale prostě ta osoba ve skutečnosti o tebe zájem nemá. Ta osoba si jenom užívá to, že je tam opravdu nějaká dedikace z tvojí strany, trpělivost, pochopení, láska.
A čím víc opravdu takový lidé zjistí, že je tady někdo, kdo je skutečně upřímně miluje, tak ty lidi se k těmto lidem chovají jako ke zrůdám. Kompletně dělají prostě zlý a hrůzostrašný prostě věce. Protože si toho neváží. No. Takže zamysli se, dokud je čas, dokud ještě si třeba nejsi ublížená, jo, dokud ti ten člověk nespůsobí tu trauma. Prostě jednou čekáš, po druhé, po třetí už nečekej. Kašli na to. Kolik ryb je ve vodě? Jo, nedej prostě na to kouzlo, pokud jsi v pozici, kdy opravdu jako čekáš. Jo, stejně ten člověk opravdu o tebe nemá zájem. Jemu jsi úplně ukradená. Tomu člověku se jenom líbí, že čekáš, že jsi trpělivá, že tam miluješ, cítí z tebe tu lásku, cítí z tebe tu péče. Ale v podstatě si mu toho času jedno, protože tě nechává čekat, protože ten člověk je zaměstnaný tím, že chce ničit život někomu druhému, který ho taky prokoukal, který ho už nechce za žádnou cenu. Tak buď chytrá i ty, zamysli se nad tím a utíkej, dokud je čas. Protože jsou mnoho jiných lidí, u kterých bys čekat nemusela a který by o tebe měl upřímně zájem. A to poznáš, to vždycky prostě poznáš. Ale tady tyhle mystérie, tady toto čekání, tady tohle, měl jsem prostě v minulosti nějaký problém, to už tady prostě bylo. Takže zamysli se a pak nějakým způsobem se rozhodni. Ale za mě ten člověk absolutně ne. Není to ten člověk, který by tě fakt skutečně přidal do tvého života nějakou hodnotu anebo štěstí. A fakt nakonec cítím, že z toho budeš prostě úplně vyčerpaná, vyřízená. Jo, protože fakt to s ním bude nebo s ní fakt jako očekání. Tak jo. Já doufám, že ten výklad opravdu najde ty, kteří to aktuálně a akutně potřebují nejvíce slyšet.